ty houpy, kočka snědla kroupy. Kocour hrách na kamnách. Koťata se hněvali, že jim taky nedali. Houpy, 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 všecky byly hloupí. Hele, tahle je oblíbená, koukej. To je táta, to je máma, to je dědek, to je bába. To je vnouček, malý klouček. Ten vaří, ten smaží, ten peče, ten říká, dej mi kousek, ten odpoví, matla, matla, matla fousek, matla fousek. Yeah. A co pak tady máme dál ještě? Veronka by celou radostí tu knížku snědla. No jo, hele.